Základní výcvik po teoretickém přípravě obnáší létání v rozsahu zhruba 8 hodin, kde pilot provede 100 schozů vody, tak, aby se naučil, kam odhodit vodu, kdy zmáčknout to tlačítko vypuštění, tak, aby spadla tam, kam chce. Přičemž posledních 10 už je bráno jako přeskoušení před povolením létáním, samostatným hašením. A potom jednou za rok je tam periodické přeskoušení, které obsahuje 10 schozů vody a nouzové velitiváku v případě poruchy vypouštění. Tak nasazování je na výzvu. Nás volají vždycky už až jako poslední instanci, pokud na to nestačí hasičský záchranný sbor, ať už vojenský nebo civilní, a nestačí na to letecká služba policie České republiky, která používá taky bambivaket podobného charakteru, jako máme my, akorát o malinko menší, tak zvolají nás. Hlavním úkolem je zamezení šíření toho požáru do dalšího porostu, který ještě není zasažen požárem. Je to poměrně složitý úkol, hlavně co se týká odhadu, kdy vypustit vodu tak, aby spadla tam, kam chci, naučit vodu padat podle mých představ. Tak na první pohled žádný rozdíl není. Jediné, co je vidět na druhý pohled, je závěsné zařízení, které je pověšené pod vrtulníkem, je speciálně upraveno pro vypouštění vody z bambivaku. A další, které je na páce kolektivu, přídavné zapalování pro případ uhašení motoru z důvodu vletnutí do horkého vzduchu nebo nepříznivých podmínek pro chod motoru.